Internetová televize Kroměříž. Vážení přátelé tance, už je to opět tady, Den Show 2014. Bude se konat příští týden v pátek v 18.30 na divadelním sále Domu kultury Kroměříž. A zatancují vám tanečníci tanečního klubu Swing Kroměříž a hosté z Brna X-Side Dancer v podání Nikolky, vícemistryně světa a mistryně Evropy v Electric Boogie. A nejenom Nikolka, ale hlavními hvězdami celého večera jsou vícemistři světa, kteří stojí vedle mě. Minulý týden čerstvě v Německu vytančili krásné třetí místo na mistrovství Evropy. Kateřina Kolmanová, Radim Přátka, choreografové celého večera Dance Show. Přijďte se na nás podívat. Ahoj! Ahoj.